Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Editor War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Proč tak radostně? To nevím, když na nás tady útočí armáda Quedgara. Není zas tak velká. Ale je nebezpečná. Vzhledem k tomu, že my zde nemáme skoro nic. Takže tady je dobrý. No, odklikneme kolo, to je jediný, co nás teďka čeká. A uvidíme, jak to všechno dopadne, protože to nevidím příliš růžově. V prekérních situacích, já taky pocit, že tady je... on se posunul takhle, dobrý, než tam byla řeka vlastně, tak tam je problém to přebrodit. To nám dává ještě příležitost k naverbování. On už začal rituál, ten parchant další. To mě tak ve výsledku ani nezajímá ty rituály tady v té kampani, když je to teda kampaň o těch rituálech, tak jako, nevím, no, nějak mě to zase tak nebere. Ale o tom jsme se už bavili jindy, tak, dáme se na lov pokladů? Ne, pečem na to. My pojedeme. Kolik máš sídel, kamaráde? Jedno. Jakou tam máš obranu? Slabou. Teď je to všechno na šedém věžci Garerovi, aby se mu podařilo zastavit útok Quedgara. Nebo ho oslabit natolik, aby naše síly dokázaly vzít Zlatlan. To by bylo v skutku dobré, to ano. Naverbujeme ještě další klanový krysy. Co jiného bychom tady verbovali? Klanový krysy... Noční běžce. Třeba jen pěchotu, my nemáme pěchotu žádnou. My co máme v tom sídle? Klanový krysy. Hodně klanových krys. 6 regimentů klanových krys. 2 noční běžce. 2 myhotaví běžce. Práčata a ty vrhače těch granátů. Přemýšlím nad naverbováním nějakého toho katapultu, ale to už jsou dvě kola, to nestihneme teďka to dělat. Já chci to dělo. To dostane kvík do armády. No, jednoduše, hele, uděláme to 2 a noční běžce dáme. Tak. Dobře. Sriku, už se blížíš. Díky, Sriku. Hele, on zmizel i s tou... tím zbytkem. Engine Bolte, ty neschopná kryso zavšivená. Můžeme zaútočit. Můžeme utéct. Ty bláho, to je takové... Já nevím, tady se nezobrazují hradby, to znamená, tam žádný hradby nejsou, že jo? Já si to nepamatuju, byly tam hradby, nejsou tam hradby, ne? Hele, víte co, já si to uložím, protože pokud tam jsou hradby, tak na to pečeme, tak zdrhneme, pokud tam nejsou hradby, tak... jasně, tak, safe. Nejsou tam hradby, dobrý. Vezmeme si dvě hlubinné hrozby a zautočíme na to. Tak. By mě zajímalo, jak ta automatika, protože ten posuvník, to znázornění té rovnováhy sil,
se nijak nemění, když přijmu, když na, jakoby si přičtu nějaký další hlubinný hrozby. To znamená, mě by zajímalo, jestliže to automatické vypořádání se s tou bitvou počítá taky s těma hlubinnýma hrozbama. Protože mě to teda upřímně jako nepřijde, že by to nějak s tím extrémně počítalo. Když se to neprojeví na tom. Tak přece jen je ta bitva jiná, jak jsem říkal v tom 23. díle, že ta mapa je všude stejná, tak máme mapu jakože danou pro obléhání města bez hradeb. To ani nevím, jestli třeba oni mají hradby, ale pravděpodobně jo. Otázka je, kam půjdeme. Oni mají ty svoje pitomí šípomety. Ani jsem se pořádně nepodíval, co všechno dále mají. Zabijáci z řad krysáků, uctívači rohaté krysy a další klanové krysy se vydají čelem. Naši noční a myhotaví běžci. Tady jsou další. Tak. No, teoreticky bychom myhotaví běžce, myší asasíny a Lumeriovu družinu mohli poslat klidně tudy. Oni jsou neviditelní. A noční běžce bychom mohli poslat oni jsou skrytí, výborně. Doufáme, že nebudou moc blízko, že je neodhalí. Naše zraněné regimenty se řadíme zde. Budou spíše fungovat jako záloha. Zraněné krysí lidožrouty. Srine, ty se musíš v očích rohaté krysy opět ukázat jakožto správný krysák, protože evidentně asi nemáš její přízeň. Ne. Takže by bylo fajn její přízeň znovu získat. Vpřed krysí hordy! Co musíme zničit? Střelce zničíme. Už na nás útočí. Před krysí zhouba! Útok! Na ně! Tak, počkejte, asi to jenom zapauzuju, protože uděláme tohle. Tady to teda na rozdíl od jedničky Warhammeru funguje dobře. A to uděláme tenhle útok. A kde mají Lorda? Zde. Jo, je to Lord, dobrý. Já myslím, že to je zase regiment nějaký. A vy byste mohli zautočit rovnou na ně, když už jste tady. A vy byste mohli zautočit takhle. Vy zautočte, já nevím, jak moc blízko budou vidět. Ale počkej, on se to blbě ale zor. Hele, zautočíte takhle. A pak zautočíš semhle. A semhle, OK? Díky, kámo. Vy zautočíte semhle. Vy takhle. Ne, vy půjdete přímo. Na ně. Dobrý. Tak, odpauzujeme to. Hlubinou hrozbu ještě sešleme. Pravděpodobně bychom mohli seslat semhle. Tak. Ten orel zautočil svý vlastní. Zabil elfa. Tak, a jdeme se kochat.
protože to mám na téhle hře úplně nejvíc rád. Mihotaví běžci, nikdo nás neví, ano, ano, nebo spíš okapoví běžci. Připravte se na útok. Oni se připravují moc dlouho, ale. Oni neutočej. Už utočej. A tak, útok, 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 ano, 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 tak zdrhaj. Na ně. Vy. Na ně. Vy zpět zase. Palte. Tak, výborně. Poslední hlubinou hrozbu. Tenhle regiment vypadá, že je nějaký volnej. Tak. Kde máme Thryna? Zde bojuje s tím jejich hrdinou. Tak, výborně, hele. Co děláte? Útočte. Na ně. Co tenhle regiment tady? Útok! Útok! Útok. Útok. Pitomí ušáci elfáci. Zpět. Útok. Před, postupujte vpřed, oni se vždycky zastaví. Jak nemám to pro následování, tak oni se zastaví. A nebojujou, což je trošku... Pitomé, já to asi zase zapnu. Protože... Když je to zapnutý, tak je to blbý, ale když je to vypnutý, tak je to úplně naprd, totálně naprd. Game settings, default guard mode, ne. Ik. Tak. Ale musíme zautočit na ně, oni se totiž stáhnou a zase dělají výpady. To není dobrý. Thryne, zab ho, jseš lepší bojovník. Tak, tady jsme si s nima poradili na pravém křídle, to znamená, že lidožrouti se budou moct podívat někam jinam. Levé křídlo má trošku problémy, takže tam přesuneme tenhle regiment. Tenhle regiment tam taky přesuneme, tak. Tenhle regiment může stále bojovat. Útok. Vy to obejděte, takhle. Tak, vy útočte na ně. Kapoví běžci. Další okapoví běžci a klanoví krysy jsou zde. Tak, výborně. Vy jste se tady opět zastavili. Jo. No, to možná asi... Víte co? Tak. Díky. Ten orel si myslí... Chudinka. A je živej. Odolnej krysák. Vrať se zpátky do boje. Šup. Jak běží, cupita. Svině jedna lítava. Dramatická hudba. Naháníme tady krysáky. No a stejně, mám to vypnutý a stojí jak tvrdý i, takže nevím, jestli to úplně funguje. Možná až v další bitvě, až se to nějak jako aktualizuje, nevím. Nebo jestli jsem to fakt vypl, těžko říct. Je zajímavý, že máme větší ztráty než proti ještěrům. A mě ještěři měli víc. Nevadí. Zboříme to, všechno to zboříme. My to nebudeme samozřejmě kolonizovat nebo prostě zabírat. Věž slunce, další na řadě. Ano, seš válečný vůdce. Rohatá krysa ti nevrátila svou přízeň. A opět
si dokázal, že patříš do našeho klanu, Thryne. Tak, co zde? Co zde? Co s tímhle, hlavně s tímhle Yodou, tady s tím cestu? Ale já ho použiju tady, že jo? To je jednoduchý, tady ho použijeme. Takže tam jedeme. Tak, dobrý. A jo, tebe dáme do armády. Tak, dosadíme do armády. Dobře, dobře, dobře. Teoreticky bych mohl naverbovat někoho ještě dalšího. Nemůžu na... Počkej, ne, tady. Nemůžu naverbovat ještě... Nemůžu už nikoho. Mám maximální počet. Dobrý. Počkej, 2-2. Jo, 2-2 a mám 2-1. Aha. Dobře, já mám inženýra toho zkázy, jasně. On to se počítá jako inženýr. Dobře. Tak jo, tak jo, tak jo. Nechci nic stavit. Jdeme dál. Teď si nemůžeme dovolit úplně něco moc stavit. Já hlavně šetřím z hlediska toho, že budeme reorganizovat armádu. Což bude asi trošku finančně náročný. Nám zrujnuje rozpočet. Takže bude chtít všechny peníze, které máme. Ano, a děje se tak, jak jsem očekával. Bohužel tady už nestihneme naverbovat, co jsme verbovali. Jo, tady bouřná havěť, ne klanový krysy, OK. My hradby předpokládám nemáme, že? Jako krysy. Jak vypadá mapa? Dobře, můžeme ještě někdo vysvětlit, proč prosím pěkně nemám ty koulometače, nebo koulovrhače, nebo globadýry, nebo jak se jmenujou, kteří tam byli znázorněni, kteří byli znázorněni v tom, seznamu těch regimentů v obraně sídla. Tady nejsou. A předpokládám, že tam byly klanový krysy, ne? Bouřná havěť, že jsem se nepřehlídl, to byly to bylo 6 stejných fotek. Zajímavé. Použijeme víc hlubinný hrozby. Budeme to bojovat, no, co se dá dělat, automatika by nám asi moc nepřála. Takže to budeme muset zkusit vybojovat, což bude zajímavé. Dvě bitvy v jednom videu, no, to nevím, nevím. Jestli já vás moc nerozmazluju. Jo, a to by mě zajímalo, proč jsou tam jiné jednotky, než který tam byly zobrazený, že tam jsou. Ach jo, co on má? Klasický ještěry pouze. Pouze klasický ještěry. Problém to bude s těma jeho hrdinama. Ty úplně asi nedokážeme zabít. Hlavně toho hlavního hrdinu. Tam bude problém totiž. Zde nám přijdou posily. Je zajímavé, že posily nám přijdou přímo do jeho útoku. Ach jo. Tak, my se budeme muset rozmístit zde. Máme teda nevýhodu... Ještě toho, že je noční bitva, takže bude vidět úplný a naprostý prd. Ach jo. Máme nějaký schopnosti aspoň? Nemáme. Máme, hele, máme blesk a máme bouři, dobře, nebo tornáda, nebo co to je. Budeme muset opatrně s těma lidožroutama zautočit, odběhnout. Tak a my musíme jít dopředu, protože jejich jednotky jsou zde. A nám přicházejí posily zde. Pojďte! Bouřná havěť! Před! Klanové krysy! Vytvořte zde další regiment, který bude útočit. Vy šutráci sem! Tak, ještě to natočte. Tak, výborně. Necháme je hezky, ať přijdou. Noční běžci, vy musíte dělat to, co je vaší prací, a to oběhnout nepřítele. Super.
zkusíme vnést do jejich řad trošku chaosu. Jo, mimochodem mám 7 hlubinných hrozeb, jo? A myslím, že jsem jich měl 8, když jsem je kupoval. Co? Jako? Takže nejenom, že tam je úplně něco jiného, ale ještě ke všemu já koupím 8 hrozeb a mám jich jenom 7. To jako není hezký. Jako od té hry. Nevím, mně přijde, že ta... Že tady jsou takové lehce jako nevysvětlitelné jevy, které mě začínají lehoulince. Co to je? Proč tady jsou? Jo, tady jsou ty noční běžci ještě. Lehoulince štvát. Tak. Ale jenom lehoulince. A kde ti máme? Tady ti máme. Jo, dobře. Ne, tady ti máme. Jo, to je tenhle a to je tenhle. Proč si to... Ne, proč si to zase pře... Na ně! Tak zautočte na ně. Zautočte na ně. Pojďme to zapauzovat hezky zase. Na chvilku. Tak, vy sem. Vy nemusíte dělat takový oblouk, pojďte sem. Tak, kde máme naše krásné lidožrouty? Pojďte sem. Vy na ně zautočte. Vy na ně zautočte. Tak, vy na ně palte. Vy na ně palte. Tak. Ty... Jo, já myslím, že tohle je taky docela vhodný místečko. Stejně jako tohle. Tak. Útok, útok, útok! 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 Ne, útok sem, vy sem. Tak, hlubina hrozba 12 sekund. Musíme je uzamknout. Sem. Sem. 2 sekundy. 1 sekunda. Útok. Útok. Pal to tam, pal to tam. Pal to tam, pal to tam. Jo, to jsou klanový krysy naše. Zkuste zautočit na ně. Přestaňte střílet, vy jste k ničemu. Zautočte na ně, tak. Už zdrhaj. Jo. Ty dostali těžce na budku. Vy si přepněte. A zautočte na ně. Tak. Hlubinná hrozba připravena k použití. Dozad jim běžte. Tohle se nevyvíjí příliš dobře. Tohle se nevyvíjí příliš dobře. Zautočte na něj. Tak. Zautoč. Zautoč, zautoč. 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 Výborně.
A je nejhorší, že oni mají strašnou morálku, jako oni mi tady brutálně vykostějí. Tenhle regiment mi vykostil dva regimenty a neutrpěl skoro žádný ztráty. What the hell. Zautoč. Kde jsou nějaké jejich slabý regimenty? Tady je moc hrdinů. Nemají žádný oslabený regimenty, to je na tom to nejvtipnější. Zautočte sem. Prdni to tam. Kde seš? Jo, dobrý. Zautočte na tohle parchanta. Noční běžci tady. Ne, vy si přepněte. Tak, zautočte na ně. Ty hrdinové, ty nám tam dávají na budku. Ty máme nějaký... Ty už zdrhli všichni. Nejhorší, že nevidím v tom lese. Ty naše regimenty. Ty vole, tady... Celý dva regimenty. Zautočte na něj. Poslední tři hlubinný hrozby. Zapte ty ještěrky! Dozad jim zautočte. Tenhle regiment musíme sejmout. A tak. Nemůžeme přece ztratit Juatek. O mi netvrďte! Jo, tady bojou půl hodiny. Jste s jedním pitomým ještěrákem. A on jim prostě dává na budku. Ne, žádný retreat. Zapte ho. To je ten jejich hlavní, ne? To není ani ten jejich hlavní. Kde? Zde. Nejhorší, že jsou tak roztahaní, že než se mi... Zastavte je. Nesmí zasáhnout naše noční běžce ještě. Než se mi sformujou. Tak jsou zase kaput. Tady se... Okay. Kde máme tyhle sty? Ty jsou tady. To je naše... Ty neutrpěli žádný ztráty tyhle sty jednotky. Autočte na ně. Máme ještě jednu hlubinou hrozbu. Tohle... Ej, dobrý, prosím pěkně. Zapte ho, kolik má... Poslední hlubinná hrozba. Tak, zautočte na tohle. Tady všichni zdrhaj. Mám někde ještě něco, co nezdrhá? Tady máme, co to je zač? Pojďte, krysáci! Tyhle, tady celý regiment. Jo, to je ta nová tam. Jsou ty nový klanový krysy. Jo, tady jsou tyhle. Tyhle je hezky stínujou, tam nedojdeme. Kde zas? Tady. Pojďte. Myslíte ale, že... Jo, oni všichni zdrají, jsme to prohráli. Ach jo. ...830 ještěrů. Ty neutrpěli žádný ztráty, ty vole. To je prostě... Já jenom. Ještěři jsou hodně OP. Myslím, že oni mají hnedka od naverbování úroveň 4, někdy i 5.
A Petko teďka získá, mají 4 od naverbování, jo. My máme od naverbování pro naše obyčejné jednotky. A řekněme, že tohle nejsou jich obyčejné jednotky, že ty ještě říct, to je lepší pěchota, to je těžká pěchota. Lehká pěchota je suskinkové. A my pro naše obyčejné jednotky máme při naverbování 3 level úroveň a pro naše lepší jednotky, nebo pro základní jednotky level 3 a pro lepší jednotky level 2. A tady nebylo nic. Tady nebylo vůbec nic. A... Ach jo. A co se stalo? Jak to, že... Jak to, že to nevzal ten... No, počkej. A jak to, že neutočí na... What the fuck? Co se stalo? Jo, aha, už vím, protože jsem se celou dobu koukal na Don't Slide a ne na You Attack. Tady jsou. Dobrý, tak nic, tak to je blbost samozřejmě. Já jsem se celou dobu koukal na obranu. Světla úsvitu a ne Juateku. Ha! OK. Ale, teďka by mě ještě zajímalo, jak to, že jsme bojovali jakože prvé s hrdinou bitvu a možná to má co dočinění s tím objevováním těch sídel. Jejich. Jo, jasně, protože on to vidí jako rozvaliny a vidí na tom naši armádu, takže my jsme bojoval, takže byla klasická bitva, armáda proti armádě s tím, že já vzhledem tomu, že tam mám sídlo, tak šli posily ze sídla, ale on až teďka teprve začíná útočit na to sídlo jako takový. My se ale nedostaneme jakoby do sídla teďka. Můžeme zůstat jenom takhle. By mě zajímalo, co ale řekne Quetgar, až uvidí Kvíka. Protože tomu se jeho útok na Juatek moc nezamlouvá. Moc se mu to nezamlouvá. Tak. Ještě tady zabereme tohle. Výborně. 5000. Rohatá krysa budíš pochválena. Rohatá krysa budíš pochválena, Sriku. Dostaneš tolik plemenic, kolik si jen budeš přát. A my teda konečně vypadneme. Thrin konečně vypadne z tohoto zatraceného ostrovu. A možná bychom se mohli vydat. Co tady je? Jo, tady ta lensta, mrcha. To asi příliš nedobudeme. Možná bychom se mohli vydat. Asi bychom mohli teďka se vrátit zpět, vylízat si rány, naverbovat novou armádu, doplnit stav a vrátit se pro další elfí uši. Můžeš to zabít tohle parchanta? Nemůžeš, protože je... I will not, no to evidentně nebudeš teda. Nemůžeme, prostě my nemůžeme, tak nic. Tak jedeme zpět a helejte se, my to asi necháme ještě jednou už na příště. Stavit, bychom teda teďka něco mohli, Serpent Coast. Ne, spíš tady postavíme tohle. V chrámu Lebek. Tady postavíme tohle pro naše papáníčko. A v Teotikvě bychom mohli vylepšit armády trošku, nemůžeme? Bychom vylepšili armády kvůli tady, co tady budeme, no musíme, no, Teotiku. A nebo Tor Surpin, počkej, tady. My pojedeme do Teotikvy. My pojedeme do téhle provincie, takže tady to musíme udělat víceméně. I když my bychom mohli zajet sem, tady kousíček. Můžeme se tak podívat vedle, co je nového. Tady to máme všechno neverbovaný, jenže my potřebujeme Warp Forge. Potřebujeme Warp Forge, což je... Kde?
Warforge, tohle potřebujeme. OK. Tak postavíme tohle. Bude drahý. A co se dá dělat? Dobrý, helejte se. To je všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Playe za Skaveny. Ještěrky dostanou na budku. Tady Thrin si vylíže rány. Nabere nové věrné klanové krysy a vrátí se dát ušákům co proto. Ale to uvidíme až příště. Tak já vám děkuji za pozornost a čau.